Dan oh, itu pesan. Kita ada bidang. Tak já vás vítám u nás na našich pohádkových starých hradech. Mé jméno je Václav a dnes budu vaším průvodcem. No a teď poprosím děti ke mně. Tak, co bys děti? Můžeme tady jít? Můžeme tady jít? Můžeme sahat na vystavené exponáty a na pohádkové bytosti? A můžeme chodit? Samozřejmě focení je u nás přísně povoleno, na tohle se mi chtěli říct. A když děti chvíli budete chtět chodit potichu, tak vám něco řeknu třeba těm pohádkovým drakům, jo? Co mluveno? Tak jo. No a protože máme děti chviličku potichu, tak si řekneme něco o historii, ve kterém se nacházíme. Původně zde stála tvrz stará, kterou vlastně odřád templářský rytířů, až do roku 1312 do jeho zrušení. Po zrušení tohoto řádu přešla tvrz do majetku na Lucemburského, od kterého jej koupí získávají páni z Pardubic. Po pánech z Pardubic se zde vystřídalo mnoho významných rodů. My se zastavíme u Jiříka Pruskovského z Pruskova, který v roce 1573 začal s přestavbou původního gotického hradu na renesanční zámek. V roce 1628 náš hrad a zámek získává vynikající vojevůdce a ekonom Albrecht z Valdštejna. Albrechtově území se říkávalo Terra Falis. Věděli byste, co to znamená překlad z latiny? Sáno se vidíme R. Výborně, šťastná země. To proto, že její obyvatelé byli chráněni před útokem a pobytem cizích vojsk. No a proto své zde Albrecht organizoval výrobu. Po zavraždění Albrechta z Valdštejna přichází na náš hrad a zámek Rothschildů, kteří jej využívají pouze pro hospodářské účely a pak začíná chátrat. No a chátrání pokračuje až do roku 1945, kdy přechází na československý stát a poté na obec. V roce 1960 bylo dokonce rozhodnuto o jeho demolici. Naštěstí místní učitel Vladimír Holman hrad a zámek zachránil téměř před zkázou tím, že sehnal pár tu dobrovolníků a začal hrad a zámek opravovat. No a opravené prostory pak byly pronajaty památníku národů po písemnictví. Proto jsou narevnouty obrovské betonové stropy, to aby udrželi váhy depozitářů. No ale už v roce 2007 se obec rozhodla hrad a zámek prodat a získávají je nynější majitelé, manželé Soukovi, kteří jej už v roce 2008 otvírají veřejnosti. No ale proto, že jsme hradem a zámkem pohádkovým, tak se nám tu usídlili tyto pohádkové bytosti. Tak si je představíme. Tady nalevo noční drak Záleťák. Ten hlídá každého dospěláka, aby se v posvětlení dostavil do svého kolíčku přesně tam, kam patří, ale hlavně, kde komu patří. No ale protože je na celou práci sám, tak to občas dopadne, takže to dopadne. Tady bylo to nahoře, pak drak z čeledě draků vodní, hydranťák, a ten hlídá všechny drakí jezírka, potůčky a také naši starokatskou studnu. Vpravo nahoře drak z čeledě draků hromový, drak bouřlivá, a ten hlídá, aby mocná paní příroda náš hrad a zámek svých pohrom ušetřila. No a posledně tamhle na té skříní, a jmenuje se Hejkulá. A ten pochází z nedalekého lesa Žáholce. Stejně jako bohátkový loupěž Rumsec, který měl za manželku, manku a dceru. Měl syna dceru.
No, dceru měl taky, akorát si ještě nepřiznal. No ale protože každá láska prochází žaludkem, tak půjdeme navštívit naší barokní kuchyni. Tak prosím, pojďte za mnou. Naštění barovní kuchyni můžeme vidět nádobě na pečení, vaření a dušení. Dále pak nádobě na ukládání potravin, nádobě na ukládání oleju a tekutin, staré železné hmotíře a železné kotlíky pro své tři nožky, zvané trojnožky. Tady na stole jsou pak formy na oplatky, takzvané oplatnice s náboženskými motivy. Nábytek této předchozí místnosti je barokní a byl vyroben okolo roku 1750. Nejstarším a nejcennějším kusem našeho mobiliáře je ale tato valštejnská pokladnice, kterou hlídá drak Suďák. Jestli někdo chcete zajistit si lepší budoucnost, můžete potom zkusit draka Suďáka na krmení. Ta zlatá hlava znamená bohatství a ta červená znamená lásku. No ale protože ten drak má jenom jedno bříško, tak se mu to tam občas někdy pomíchá. A vy, když si přijete lásku, tak to dostáváte zase jenom samý drak. Své zrva potom mohl říct tady vedle dračí žebrák, dej zlaťák. No ale když se nachází na kuchyni, tak to tady nesmí chybět. Kuchař, výborně, už jsem celý, to řekne to maminka. Tak můžeme přivítat posledního kuchaře krále Rozumraďáka 16. Kotložmaka. Ten zrovna upekl dva drakubíčky, větší pro dračího krále a menší pro dračí královnu. Tamhle na čepci je pak dračí se avatíra, která je manželskou draka záleťáka. No a s tou má taky nejvíce problémů. Předposlední drak je tady na tom sopu a jmenuje se Herbalák. A teď je vždy na to, aby bylo všechno jídlo správně naplněno. Přesně tak, jak má drak Rozumraďák rád. No a poslední přímo nade mnou jmenuje se Fajrůďák a pochází z čeledi draků ohnivých a vysvětlí ten strašlhá plameny. Tak se dejte pozor, půjdeme teď čtyři vůbec z těho krámky za ním, ať nepřijdeme o své čepice a o zlahára. Tak prosím, pojďme dál. Na vlastní. Co? Na vlastní. Jo, patřil peníze. Jo, patřil peníze.